Dobrý den, já se jmenuji Jiří Dedek a jsem ředitelem laboratoře ve společnosti Prakab, Pražská kabelovna, a budu tady mluvit o kabelech a jejich požárních vlastnostech. Následně potom předám slovo kolegovi Petru Tupému, takže můžeme začít. Tady probíhá požár, což je aktivita, které se všichni snažíme zabránit a vyhnout se jí. Nicméně přes veškerou snahu k těmto věcem občas dochází a kabely, jakožto součásti budov, tak musí splňovat určité parametry a vlastnosti, stejně jako veškeré jiné součásti, konstrukční součásti budov. CPR, teda problematice zkoušení a reakce na oheň se věnuje v České republice a na Slovensku, v České republice systém zákonů a nařízení, který vychází z evropských, nebo spojen s evropskými normami a nařízeními. Norma EN 5575, tak pro jednotlivé třídy klasifikace reakce na oheň určuje zkušební metody, kdy pro danou třídu je zde v této přehledné tabulce vyjádřen, ukázán zkušební postup a metoda, kterou musí daný výrobek nebo kabel splnit pro to, aby dané třídě vyhověl. Tyto třídy se následně spojují se systémy AVCP, což znamená Assessment and Verification of Constancy of Performance, a popisuje ho nařízení Evropského parlamentu a rady číslo 305 z roku 2011. Celé to nařízení je zde znázorněno v přehledné tabulce, kdy vidíte jednotlivé akce, které pro danou třídu reakce na oheň popisuje systém posouzení, a tyto akce provádí buď to výrobce nebo oznámený subjekt. To znamená, pro nejlepší kabel, běžně nebo používaný v současné praxi B20 s třídou reakce na oheň B20A, patří systém posouzení 1+. Řízení výroby provádí výrobce, to má tady vizualizace továrny. Další zkoušky vzorků odebraných výrobcem provádí opět výrobce. A posouzení vlastností, počáteční inspekci závodu, průběžný dozor a prověřovací zkoušky, vše provádí oznámený subjekt. Tyto akce jsou poměrně finančně nákladné a taky časově náročné. Proto tyto kabely oproti těm ostatním vykazují vyšší cenu, případně komplikovanější uvádění na trh. Jakmile máme oklasifikovaný kabel, může výrobce vydat prohlášení o vlastnostech DOP a následně štítek CE a kabel začít prodávat. V České republice se věnuje požadavkům na výrobky v rámci kabelů zákon o technických požadavcích na výrobky číslo 22 z roku 1997. Zákon 90/2016 zapracovává příslušné předpisy Evropské unie. Zákon 100 z roku 2013 tom následně mění zákon 22. Nařízení vlády 163 ve znění 312 a 215 následně doplňuje zákon 22. Nařízení 118, kterým se stanoví technické požadavky na elektrická zařízení nízkého napětí, už se konkrétně věnuje elektrickým zařízením. Toť teda požadavky na výrobky. Následně pak použití klasifikovaných a certifikovaných výrobků je definováno vyhláškou 23 ve znění 268, která stanoví technické podmínky požární ochrany pro navrhování, provádění a užívání stavby.
To znamená, že říká, co kam se má instalovat z hlediska požární ochrany. Věnuje se tomu podrobněji paragraf 9 technická zařízení. V přílohách se potom vyskytují odkazy na normy ČSN 7308. Zde vidíte tabulku, která bohužel není příliš patrná. Nicméně zde jsou popsány ty jednotlivé instalace a tady třídy těch kabelů, které se do těch jednotlivých instalací dají aplikovat. Toť byl teda zákonný a předpisový úvod. Podstatou kabelů jsou nevodivé materiály. Velkou skupinou kabelů jsou kabely s polyetylenovým pláštěm, který má tu výhodu, že je bezhalogenový. Vzniklé plyny jsou nekorozivní a netoxické. Bohužel však rychle šíří oheň, to znamená kabely s polyetylenovým pláštěm zpravidla spadají do třídy reakce na oheň nejhorší, a to je FCA. Oproti tomu další velká skupina kabelů s plášti z polyvinylchloridu PVC vykazují kladnou vlastnost, že jsou oheň retardující, nicméně během hoření vyvíjí černý hustý kouř a spaliny obsahují chlor, to znamená vytvářejí korozivní a toxické plyny. Tyto kabely většinou spadají do třídy reakce na oheň ECA. Z tohoto důvodu byly vytvořeny nové směsi FRNC, které spojují právě pouze kladné vlastnosti tady těchto dvou materiálů. Zde vidíte několik zkratek, jedná se vždy o tu samou záležitost, pouze jinak pojmenovanou. Zde v rychlosti proběhnu zkušební zařízení, kterým se testují vlastnosti kabelů během požáru. Zde je zkouška samozhášivosti, jedná se o jednokabelový test, šíření plamene ve svazcích, vedle toho pak šíření plamene při klasifikaci reakce na oheň. Zde se určuje právě třída reakce B1, CA, zatím nepoužívaná B2, C1, D1. Jedná se prakticky o to samé zařízení, pouze s tím, že je tam připojen k tomu analyzátor, který je schopen měřit míru uvolněné energie. Dalším zařízením je korozivita plynu, kde se spalují právě směsi používané pro izolace a pláště a následně se měří pH a vodivost těchto spalin. Uprostřed je znázorněno zařízení pro měření hustoty dýmu, kde se kabely spálí a následně se prosvětluje reflektorem vzniklý dým a zjišťuje se propustnost světla v procentech. Dynamická hustota dýmu je pak následně měřena laserovými senzory v zařízení, které je napojeno na tuto pec a vyjadřuje následně doplňkovou klasifikaci. Funkčnost při požáru, zde vidíte jednoduchou zkoušku vlastně absolutního spálení kabelu během 180 minut, nesmí dojít ke zkratu. Zde je funkčnost izolace pro bezpečnostní obvody, kde je dodán dynamický prvek nárazu do kabelové podpěry a funkčnost kabelové trasy testovaná ve velké peci. Zkušební zařízení pro funkčnost při požáru vlastně používají se dva nejrozšířenější požární scénáře, normová teplotní křivka, působení konstantní teploty. Toto určuje písmeno před označením, následné číslo definuje čas, který kabel musí během zkoušky vydržet. Toto je vidět v této tabulce z normy ČSN 7308-95, kde pro jednotlivé třídy jsou dány doby funkčnosti v minutách.
Zde vidíte několik zatěžovacích teplotních křivek. Jedná se o normovou teplotní křivku, dále pak o konstantní teplotní křivku. Tyto dvě křivky začínají, nebo začíná se ohřívat v čase nula, následně se počítá s výdrží daného kabelu. Všimněte si, že do doby 30 minut jsou tyto dvě křivky totožné. Následně konstantní teplota uvízne na teplotě 842, dál se nezvyšuje, kdežto normová teplotní křivka dále pokračuje. Existují i speciální teplotní křivky, například zde P750-90, která je definována pro kabely do metra, a zde se počítá čas až od chvíle, kdy je dosažena teplota 750 stupňů. Takto vypadají kabely před zkouškou v peci i s kabelovými trasami. Takto vypadají po zkoušce. Zde jsou vidět destrukce nebo kolapsy daných konstrukčních zařízení, které následně poškozují jinak skeramizovanou izolaci, která bez problému je schopná vést elektrický proud bez ohledu na teplotu nebo čas, ale v daných žlabech nebo žebřících nebo trasách selhává. Tímto se zabývá právě norma 7308/95, která definuje kabelové normové nosné konstrukce a z nich výsledky přenositelné pro danou kabelovou konstrukci mezi výrobci. Nenormové kabelové nosné konstrukce jsou aplikovatelné pouze pro daného výrobce, daný prvek a daný kabel. Výsledky nebo pro svislé nosné konstrukce platí výsledky z vodorovně uložených kabelů během testů. Tak to vypadají normové nosné konstrukce, kabelový rošt, lávka, příchytka s opěrkou. Já bych vám poděkoval za pozornost a pozval bych vás na workshop, kde se budeme detailněji věnovat jednotlivým zkouškám. Máme připravené nějaké videa a podrobnější vysvětlení celé problematiky. Předal bych slovo kolegovi Petrovi. Já děkuju. Děkuji Jiřímu Dětkovi za úvod naší společné prezentace. Vás zároveň vítám jménem svým jménem společnosti Prakap. Moje jméno je Petr Tupý, jsem produktový manažer ve společnosti Prakap. A pokusím se vám dneska sdělit něco, co jste o požárně bezpečnostních nebo takzvaných FRNC nebo bezhalogenních kabelech možná nevěděli. Tak jak zmínil kolega v souvislosti se zkoušením, požárně bezpečnostní kabely nebo bezhalogenní kabely mají ty dobré vlastnosti. Právě to, že jsou při požáru bezhalogenní, neprodukují halogenní toxické plyny a jsou samozhášivé. To jsou ty hlavní dvě vlastnosti, které sledujeme tedy. Potažmo potom některé ty kabely dokáží i vést tedy napětí a proud v případě požáru, to jsou ty takzvané funkční, ale o tom se teďka nebavíme. Tyto dvě vlastnosti, které jsem jmenoval, to, že jsou ty kabely bezhalogenní a že jsou oheň retardující samozhášivé, sebou nese jistou daň. Daň v podobě poměrně vysoké nasákavosti těch materiálů, protože jsou plný jakýchsi křemčitých písků a prostě materiálů, které způsobují porovitost té výsledné směsi. A současně UV nestabilní. Ta UV nestabilita není zas tak úplně neřešitelný problém dneska. Takřka každý výrobce dokáže přidat UV stabilizátor do té plášťové směsi, ale ta nasákavost zejména omezuje vlastně použití těch FRNC kabelů na suchá prostředí vnitřní, tam, kde je skutečně zamezeno vnikání vody či vlhkosti. Těm vnějším vlivům se věnuje norma ČSN 33/2551, to vy určitě víte, já to tady rychle projdu jenom. Ty vnější vlivy jsou značený vždycky dvěmi písmeny, jednou číslicí, s tím, že to první písmeno značí všeobecnou kategorii vnějšího vlivu na stupni A, B a C.
Druhé písmeno je potom povaha vnějšího vlivu, tam máme škálu tak nějak víceméně celé abecedy v kombinaci vždycky s tím prvním písmenem, to je všeobecné kategorie vnějšího vlivu, a číslice 1 až 8. S tím, že to první písmeno Ačko znamená vnější činitel prostředí, já jsem ho zvýraznil, protože to je něco, co nás u kabelů velmi zajímá, hnedka pochopíte proč, hnedka vám to sdělím. Bčko je potom využití a Cčko je konstrukce budov. Ty druhých písmen vidíte, jak jsem říkal, je to skoro škála celé abecedy. Já jsem tady zvýraznil Bčko, atmosférické podmínky v okolí, které se jmenují především teda vlhkosti a teplotě, výskyt vody a sluneční záření. To jsou přesně ty tři vlastnosti, které my u kabelů řešíme, nebo jsme do dneška řešili u těch bezhalogenních kabelů jako nežádoucí vlivy. Vy už vidíte vlastně tabulku našeho nového výrobku, vlastně výpis veškerých vnějších vlivů, kterým odolává. Vidíte, že na té tabulce je vidět od AA až po CB, řekněme, že tady máme jmenovaný všechny, celou tu škálu. Jinak vlastně tady je docela zajímavá problematika, ta ČSN332551 velmi pěkně a velmi detailně popisuje ty vnější prostředí a požadavky. K tomu ovšem už, ale týká se především zařízení. A neexistují v oblasti kabelů, vlastně neexistuje jediný zkušební předpis, jediná zkušební norma, která by nám říkala, jak ty kabely máme zkoušet, abychom vlastně obstáli tady v těch všech prostředích. My teda především díky naší typové laboratoři a zkušeným technikům jsme jakýmsi inženýrským způsobem a provedením extrémních zkoušek vlastně nadefinovali ty jednotlivá prostředí, kterých dokážeme garantovat funkci těch kabelů. Já jsem tady zase vypíchnul jenom ty prostředí A, B, A, D a A, N, který nás trápí nejvíce u těch požárně bezpečnostních kabelů. Já jsem vám teď tady vysvětlil nějaký problém těch požárně bezpečnostních kabelů, často jsem se s ním setkával. Dotazy typu, jestli můžu vést požárně bezpečnostní trasu mezi budovami v chráničce. Argumentoval jsem, že nemůžeme, bylo mi řečeno, přece ten kabel v chránice, jak je ochráněný před tou vlhkostí. Všichni dobře víme, že není, že v té chránice skondenzuje voda, že se tam ta vlhkost dostane. A slyšel jsem příběh, že ty chráničky jsou opravdu plný vody časem. Takže do začátku roku jsem musel odpovídat, ne, nelze. Tyto kabely, vlastně to byl takový problém, o kterém se tak nějak moc nemluvilo, protože jsme na to nikdo neměl řešení a my ho dneska máme. K těm našim kabelům Prafla, které možná budete znát pod takovým vizuálem, přibylo jedno malé plus. Říkám, jedno malé plus, které dokáže řešit velké problémy, protože ty kabely Prafla Plus jsou právě bezhalogenní kabely, které odolávají vlhkosti a odolávají UV záření. Je tady možné je instalovat mezi budovami, je možné instalovat na střešních konstrukcích, je možné instalovat vlastně v těch extrémních podmínkách, tak jak byla pomenovaná ta naše přednáška, v extrémních podmínkách pro ty kabely. Nemají vlastně dneska de facto žádné omezení. My je vyrábíme v těch našich klasických Prafla Safe, Com, Dur a Guard řadách, vždycky s označením plus. Tady se ještě jenom jednou vrátím k těm třem vlivům, které jsem tady už dvakrát zmínil. Je to teda vliv AB, atmosférické podmínky v okolí, kde vidíme celou stupnici AB až AB8. S tím, že ty zelené jsou ty, které my s tím kabelem splňujeme, tedy na stupnici 1 až 8 splňujeme 2 až 8. U té jedničky je problém ta nízká teplota minus 60 stupňů, která tomu kabelu už opravdu nesvědčí. Nicméně ta AB8 je vlastně vnější prostor nechráněný před sluncem a mrazem. Takže ty kabely opravdu byly v extrémních podmínkách zkoušený a proto jsme schopni ty vlastnosti garantovat. Dále výskyt vody na stupnici AD1 až AD8, jsme teda AD1 až AD7, s tím, že ta sedmička je občasné mělké ponoření do hloubky 15 cm až 1 metr. Ten kabel není vhodný pro ponorná čerpadla nebo pro trvalou instalaci do vody, to zase úplně ne. A nicméně vlastně ta AD8, do které už jsme se nechtěli pouštět, je ponoření pod tlakem vody více než 0,1 bar, tedy ten 1 metr. Takže si myslím, že ten výsledek není vůbec špatný. Poslední vliv, to UV záření, já jsem říkal, ten UV stabilizátor dneska není takový problém, do té směsi přidat, ačkoliv to taky přenáší svoje technické komplikace. Zase na stupnici AN1 až AN3
plníme 1 až 2, s tím, že ta dvojka je teda intenzita slunečního záření 500 až 700 W na metr čtvereční. A poslední v řadě, nebo takový jeden z kabelů, které z té naší řady Prafla tak malinko vystupuje svými dalšími přidanými vlastnostmi, je kabel PraflaGuard FTP. Je datový kabel v přenosové kategorii 5, to znamená, že přenáší 100 megabit za sekundu a funkční schopností 90 minut. Myslím si, že má alternativu jedině v optice, která garantuje, myslím, tak 30, maximálně 60 minut. Svoje místo si našel v tunelech, především i v té variantě Plus. Jeho funkci si můžete na vlastní kůži vyzkoušet nebo přesvědčit se o tom, že funguje. Máme tady stanoviště, tam hnedka u kuřárny, ten kabel pálíme a abyste z toho tak něco měli, tak na ten kabel připojená hra. Je na to připojený starý Need for Speed, tak doufám, jak pro chlapy, tak i pro dámy. Dámy většinou bývají lepší, teda musím říct, jo, v tom. Takže čím jste zváni, přijďte si vyzkoušet, jak se hraje na hořícím kabelu datovým a přijďte si ověřit, že to opravdu funguje. A jinak zvu taky na workshop, budeme se bavit jak o PraflaGuardu FTP, tak o těch plusových materiálech a především o první referenci těch plusových kabelů, která je v Národním muzeu. Mám tam několik fotek z toho muzea, co jsme tam řešili za problémy, jak jsme to vyřešili, jaké tam vznikly precedenci a tak dále. Nemám čas, omlouvám se, děkuji za pozornost a přeji vám pěknou konferenci a hezké odpoledne. Děkuji.